Oh. Krásná tvrdá zadní, tentokrát ne direkt, ale cross opět. No, ale Martinez. Pane jo. Konec. No. Vypadá, že byl konec, že odmával ringový konec, je to tak? No, ne, počítá ještě, ale to je podle mě zbytečný. Ne. Neskutečný Vasil Lomachenko. Přesný tvrdý úder od Vasila Lomachenka. No a Martinez teď vypadá, jako kdyby se ptal vlastně, co se děje, kde to jsem. Co je dneska za den? Pro Feringu. Taký zádl na jedničku. Pane bože. No. A Martinez počítal světla v divadelním sále Madison Square Garden. Tvrdý zvedák. Navrch ještě hák z přední ruky. Tady ještě jednou z jiného úhlu. Hop. Pane bože. No. Neskutečná kombinace, neskutečná přesnost. Martinez už byl načnutý podle mě z těch zadních úderů, z těch dvou háků nebo krosů. A tohle to už bylo jenom takový dotažení té práce. Vasil Lomachenko, žijící legenda.